každopádně my můžeme jít jenom jeden kep. Tam víte, asi vypadám za váma do toho Ačka. Tam možná bude lepší, než jezdit do Cčka. To nejrychleji do toho Ačka za váma a vy tam nějak zkuste. Ale si to Fubuki. Já nevím, no, tam prostě potkáš možná Lojanga na tom Cčku. Zkus do toho Cčka jet, máš lepší concealment. Jaký máš concealment na tom Fubuki? Plný aj s kapitánem? No, pod 7, ne? Tam je, koľko keď to dáš na max, tak koľko je? 6,9? Myslím si, možná i 5, 9 nebo tak nějak. Už tak pamatuju. Pečko a Cčko, ano. Tak 5,9 by se mohl nechat. Najít na toho Cčka s Fubuki, máme jeden do Ačka všichni, jo? Jo. Ale s tím Fubukim fakt opatrně. Jakmile se tam prostě něco spotne, okamžitě mazají do prdele s tama. Jasné. A tam ty budeš mít problém s letadlem a veliký, jo? Jakmile tě spotne letadlo, vypni si AAčka hlavně, ať po ně nestřílíš na 5 km. On tě spotne třeba na 3-4 nebo tak nějak tě spotne. To mám hned vypínané, to je z default. Jakmile tě spotne, tak jsi podle mě mrtvej, protože on doletí s torpédama a zabije tě. Čiže keď budem zdrhať, tak smerom někde sem, hej, tuto. No. No, to zkus do Bčka a kdyby potom mezi těma dvouma ostrovama takovou tou přímkou. Tak idem zase zpátky, jo, do toho Bčka, ale zase doletí letadlo, já jsem 100% jistý, že tam bude mít stíhačky. Už jdu. Letadlo. Ale nejeďte do toho Ačka, nerašujte to tam, jste tam dva, tři. Počkejte na nás, jo, zpomalte. Já točím k letadlám. Roztáhni mu ty letadla, postřílej mu je. Ty Nordlind to musí rozstřílet. No, Bčko obsadené. Ani jedno to letadlo ještě není zmenšený před tím dropem, to je špatný. Na Cčku je DDčko nějaké. Je do Bčka, no, do Bčka a toč to do té úžiny, prostě zase nám zasmoukuje, to kapneš. Jo. A půjde stejně do toho Lojana, tam tě stejně spotne, jako jo. Torpím ho, no, nemusím ani, a dám mu. On to uvidí, ty torpedo, přes ty fightery. Dobre, jdem do Bčka asi rovno. Ale s tím Lojangem, jestli mu tam můžeš pomoct jet, tak běž. Ať nedostaneš torpeda od toho Fubuki. Točím preč. Co čo to je? Lojang, helpneš? Idem, ale vidíš, kde jsem. Smoukuj se a zmiz s tama. On tě stejně bude vidět. Čiže neostal na Bčku, hej? Ne. Za náma jsem, tady jsem za náma. Ale on tě tam vytorpéduje. On točil hodně špatně takhle. Do toho jde do Tčka, no. Tak dělám a po něm... Aha, ty už dostal torpédo, co? Na sekundu mi chyba. Kepni to Bčko s tím Lojangem. Ty máš smoke ještě, ne? Kolik si? Mám ještě. My budeme bránit to Bčko. Jo, a budeme muset bránit takým stylem, že ten Lojang nesmí umřít. Je tam to Fubuki, si myslím, na tom rožku. Jo, on je v tom smoku. Chci ho takto tam stolpěl. Už není. Já jsem ho trefil taky. Na dvojku, aspoň to možná trošku pomůže. Pomůže. A tak obokem. Pozor, letí tady torpéda na mě, jo? Kutuzov se připraví. No, je tam toho viac. Ty
Tanga, jestli je možnost zabít, tak zabít. Už tam mají hypera. Za kapem. Je to jich tu vela prostě. Ještě já bych tohle kapem nebyl. Jdem tam do toho Bčka všichni na prasáka, pojďte, všichni tam pojedeme do toho prasáka. Prasáka tam pojedeme normálně. Traitor 5 nemají. Tak a bude tam to Atago zaparkovaný, jo? Tam je to Fubuki. To Atago je out of fight teďka. To jsou torpéda. Pozor, jdou torpéda, jo, z Bčka. Klidně tam pošli, teďka, já se otočím. S tím tirpícem si počkej na to Atago, možná se otoč, ne, pojď s nama, ne, ser na to, tam zase byl ti letadlo, kar zabije tě. Máte na to, máme tirpice, cic. Hypera, zabij. Fuk. Ten tirpí se tam zasekl, stojí tam. Vyrovnané to je. Tirpit dostane torpeda, ten tirpit, zabijte toho tirpit. Bacha, ze zůstane do torpeda. Tirpit zhled. Bacha na torpeda z té užiny tady. To jsem bacha. Pojďte. Bacha, tyko zozadu máte. Hyper. Jo, pojďte všichni pořád spolu. Po hyperovi. Máte někdo AAčko na ty letadla, co se nalítávají? A já jsem pustil. Toho hypera kvát. Tak ten tirpic zabije větší problém. Hypera a pak se otočíme. Ještě 3000, šup, zabijte ho někdo. Vezmeme jim C-čko, jo, neotáčejte se na to. Na ně. Já jsem dal, a tady za nevám má 2000, z toho je to teda. Jo. Já si nám počká. Super, super, je mrtvej, kapnou C-čko. Jedu. Jo, to a tak vzadu má 3000. Máš na tom Orlinci letadlo? Kasi? Už je vonku. Dobrý. Otočit děla, jo? Téma bitevkama, otočit děla na Ačko. Čekám na to a tak. Jo. Mám otočený, no. Čepice, krásně má na... Ostal krásnou ode mě teďka mlato.
jsem mu dal za 10. Jo, teďka dostanu zase já, a tak už to na mě letí. Pecka. Ne, teďko už nemáme, nevadí. Potřebujeme se střelit letadla tady. Co letí? Ty Vizma dostal, já jsem nedostal to tak. Zase pojďte spolu. Jo, zůstaneme. Jo, jen za náma s Mamonem. Na C-čku a vyhrajeme. Pěkně na C-čku. Pojďte všichni, pěkně se tam zastavíme, okay. Na C-čku. Jo, přímo vprostřed toho kepu. Letí to letadlo. Má 280. Ono stejně musí prostě proti nám jít. Jo, protože vedeme na body. Hlavně nikdo neumřete teďka a do toho C-čka najet a jsme vyhráli. Stefino, ty fakt se někam zakempí hodně rychle, nebo jestli máš opravu, tak si je pust. Jedno topero tam je. A už se opravuju. Už nám stačí ubraně Bčko. Tak, pojďme do toho kepu všichni. Byla otočit na Bčko a vyhráli jsme. Ten Tirpit už nebojuje, jo? Ten už prostě zůstane jenom stát. Za Bčkem by ho netrefila ta bitevka. Krása. Setu si ty máš ještě, myslím, ty AAčka, ne? Ano. Vyvíjelo tam Atago. Jej, Stefino s mistama. Tam ještě to Atago, no, ona se opravila už, ty vole. Měla 200 HPček, no, píš. A toho sa tiež môže opraviť? Môže. To je hajzel. Dala. Hadi, zastavíme, stejne v pořád vedeme. Oni musí do toho Bčka najet. Jo, takže my se postavíme teďka tady, za tenhle ostrov. Jo, za ten ostrov, který má střed na nějaký D5. A bude mít KP oba dva nakrytý. Jak s tým túto zelom si zmeň potom kamufláž, táto sa nenosí na tým nejaký, tá čo má... Tady je letadlovka. O tej hovorím, tá je zlá. Tady je letadlovka, jo? Daj si to. No, presne. Kde dostanete citadelu toho Tirpice teďka, on najede do Bčko za chvíľu. Srasíte se za magie. Dobré, aspoň som chytil ten demis a šiel do tebe. Řekl jsem, že za ten ostrov nahoře. Za ten ostrov nahoře, jo, nahoru, tady. Tady sem musíme zajet na ten ostrov. Au. Sorry. A upálíme toho Tirpice. Pořád spolu, ať to letadlo nás nic neudělá. Ty tam s tím Kutuzovem asi zůstaň, nebo umřeš. Jo? Nejezdi nikam. Radši je dopředu, necouvej. Dopředu, ať tě ten Tirpic nemůže střílet. A já po něm vystřelím, Sextusi, já po něm vystřelím, zapálím ho snad. Počkej si chvilku, až se opraví, 10 sekund, a pak ho zapál znova. Ho skúsime zapaliť znova. Ale s tým Kutuzovom sa točí zle, mal si len predsúvať a potom sa točí doprava, nie? Jede Atago sem. S tím Kutuzovem, zkuze najít Starika. Zkuze najít Starika a zabíjde z té druhé strany torpéda toho Tirpice. Opravený ten Tirpic, takže 100% půjde zapálit.
A furt se sexto zadržíš nějak za mnou, ať tě nemůže trefit pořád. Já jsem říkal, že jsi chtěl, bych se mohl otočit. Umíří na tebe. Jo, asi nemůžu. Nevím. To není moudré. Toč opačně kormidlom, aby si ho... On tě zabije na torpéde, Sextus si nevězdí tak k němu blízko. Okem, ne. Pěkně jsem mu trefil to torpédo, ooo. Ajaj. Citadelka. Jo, ten půjde ke dnu. Pěkně. Pěkně. Dobře. Musíme zabrat to Bčko. Ten Kutuz... Ne, já tam dojedu, já tam musím souhnout. Torpeďáky, bombardéry jdu. To se střelí, Kutuzov. Nevadí, označ si to. Už nemůžeme umřít, ty se oprav, nemáš opravu, ať se uhasíš. A tago. Ani normální opravy nemáš. S tím Kutuzovom nechod doleva, doprava toč. Ty mě nejde do toho Bčka, jo, teďka. A už toč, aj děla mi toč doleva, lebo těl půjde to Atago. On půjde tady z vrchu na nás. Kolik máte sestřelník do letadel? Spočítejte co někdo. Já mám 5. 4. Zadní. Potřebuji, jestli máš torpéda nebo nemá. Ale tak snad už ne, já už mám plný životy, tohle kurva asi nevyhrajou. No jak kapněme Bčko, tak už potom len do toho Ačka. Ale nevíš, že tam, Bčku, on tam bude čekat s torpédama. Jenom tam najeď, pozor, už je to torpéda. Tě to netrefí, dobrý. Tak a stůj. A zastav. Zapíchni se tam klidně do toho břehu. Tak. Teďka nemají, teďka máme stejně kepy. A jim to nepřidává body a nám... Oh, jo. Už jedu. Zacouvej, já tě nestorpéduje druhým provoslovou. Já myslím, že asi... Buď to poslal do té skály, nebo neposlal. Pěkně. Tak, jdem si pro Ačko, jo? Vysadím se na letadlovku, úplně, ale nám je úplně ukradená. Toč doleva. To už nás nic neudělá. To oba dva určitě na zapnutí uhašení, takže se úplně v pohodě. Ani to nezapálil, takže... Pff. No, teď jsme jim naložili ty vole celkem slušně. Tady nedostaneš achievement v tomhle. Ale asi bys ho měl. 50, 60 let. Asi bysme tu jakože tu letadlovku unesli, no. To spotování, no, ale tak... Dali jsme je dobře. Krásná hra, tohle je fakt paráda.
Jasná dobrá spolupráce, já mám skoro 90 000 damage. Jako, vidíte, když jezdíme spolu, ta letadlovka se jen, je prostě nehratelná. Jo? Co? Jako jejich letadlo, že ne, prostě nemůže nic dělat. Ona prostě nebyla bez letadel už teďka, ona už neměla letadla, žádný. No,